Dne 20. března se základní škole TG Masaryka Borohrádek koná tradiční karneval školní družiny. Paní vychovatelky a žáci z 8. třídy pro děti v různých maskách připravili zajímavé hry a soutěže. Malí školáci sportovali, poznávali pohádkové postavy, kreslili se zavřenýma očima a samozřejmě nechyběl tanec. Zpestřením bylo akrobatické vystoupení pana učitele Sitky a jeho žáků. Já jsem se dneska převlíkla za čarodějnici a nejvíc se mi líbilo v kroužení. Dnes jsem přišel převlečený za Šreka a nejvíc se mě líbil strašák. Já jsem převlečená za zvonil a mně se tady líbilo chudy a tabule. Děti si karneval opravdu užili. Pro Českou televizi z Borohrádku Kamila Berounská.